If you liked this video, please give me like, I will be very happy. Share it your friends and subscribe this channel. And thank you for watching. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat dole pod videem like, budu velmi rád. Taktéž nezapomeňte video sdílet kamarádům a přihlásit se k odběru, aby vám neunikla žádná další videa. Děkuji za shlédnutí a mějte se.